vítám vás na tiskové konferenci po skončení utkání HC ČSOB Pojišťovna Pardubice HC Energie Karlovy Vary s výsledkem 6-3. Zdravím oba trenéry a o hodnocení zápasu si dovolím požádat asistenta trenéra hostí pana Jaromíra Kverku. Jestli můžu poprosit blíž k mikrofonu. Tak my jsme to utkání nezačali dobře a tu první třetinu jsme byli vlastně celou pod tlakem. Bylo to jenom v uvozovkách pro nás 2-1. Snažili jsme se v té druhé třetině tam klukům říct, aby jsme zvedli pohyb a bohužel se nám to nedařilo, dostali jsme další góly. Pak v té třetí třetině už pod dojmem rozhodnutého stavu soupeř trošku polevil a my jsme se s tím utkáním snažili dokonce něco udělat. Bohužel za 20 minut hry aktivní se body nedávají, takže soupeř vyhrál zaslouženě. Díky a slovo předávám Miloši Říhovi, asistentovi trenéra domácího celku. Tak jestliže jsme odehráli možná nejlepší první třetinu v sezóně, kromě té jedné chyby, z které byl gól na 1-1, tak si myslím, že tak, jak ten náš výkon se horšil v průběhu druhé třetiny a hlavně v té třetí, tak samozřejmě rostl výkon soupeře a proto jsme si zase udělali ve třetí třetině problémy a museli jsme se potom bránit tomu tlaku Varu. Jsme samozřejmě rádi, že jsme to ustáli a že jsme ty tři body obhájili, ale nemělo by se nám stávat to, že bychom takhle vypadli za rozhodnutýho stavu, ze zápasu.